přivítejme potleskem Bronislava Janečka a Martina Kruga. My jsme se totiž tady dneska sešli z toho důvodu, abychom rozšířili o další zvířátko exkluzivní a jedinečné kovozo v Evropě. Pane řediteli, víte přesně, kolik těch kusů zvířátek už tady máte? Děkuji, Jirko. Dovolte mi vás tady všechny přivítat a popřát vám pěkné teď už tuto chvilku odpoledne. A k vaší otázce, víme přesně, los bude 256. zvíře. Kdybych byl drsný rozhodčí, udělám tu. Špatně, jo? Špatně, trošku míň. Já jsem se tady dočetl ve scénáři, že zatím máte 250 zvířátek a los bude 251. No, já jsem si to spletl, nás na tom losu vydělalo průběžně 6, takže to bude ono. A no jo, jenomže... Při tak... tom tvoření to občas... A je tady to, co jsme říkali, jestli můžeme říct nebo nemůžeme. To nebylo při tom tvoření, že se střídalo 6. Tam byl ten poctivý pitný režim. Tam to přibývalo. Tak, mělo by to být podle mých instrukcí 251, ale vy jste generální ředitel, vy máte vždycky pravdu, omlouvám se. Takže los bude 256. zvířátko, kovozo, když tak těch pět přičarujem. Tak, jo. Že každoročně tady křtíme jedno z nějak, nové zvířátko a když jsem viděl mrože, nebo když jsem viděl velbloudici, tak pokaždé jsem si říkal, ty bláho, čím ti chlapi to můžou trumfnout, ještě jestli je vůbec možné trumfnout. Já jsem nadrzo i bez dovolení nakoukl, jak los Carlos vypadá a můžu vám říct, že v letošním roce jste to zase trumfli. Jak je to možné? Kde sbíráte ty nápady? Nebo už je to tak, že tvoříte lose Carlose a najednou už tam skočí a příští rok uděláme toto? Nápady tak přicházejí pozvolně sami, ale my jsme asi už před 2 lety vyhlásili, že uděláme velrybu, neboli přesně plejpáka Mišoka, což je zvíře asi 26 metrů dlouhé. A přiznám se, tak nějak to oddalujeme a postupně volíme větší a větší kousky, aby jsme se vlastně na to připravili. Takže teď v tuto chvilku ten los, i když ten los je taky ohromně velký, tak to je taková cesta k tomu největšímu zvířátku, které tu... Zvíře, které tady v budoucnu bude, ale teď tuto chvilku to fakt bereme jako cestu k němu. Martin Kruk, ředitel zoologické zahrady Hodonice, stává vlastně k oficiálním kmotrem a patronem našeho lose Carlose. Takže teď si vyzkoušíme vás. Jaká je jeho reálná váha? Dobrý den všem, hezkého odpoledne. Ti američtí losové jsou větší než evropští a jejich váha se pohybuje kolem 1 tuny u samců. Že jste nepřidali nějaký šroubek a matičku? Kdo by to dneska utáhl, že jo? Výška v kohoutu, v kohoutku našeho lose Carlose je 235 cm. A reálná výška? Je trochu nižší, je to kolem 2 metrů, ale samozřejmě může se najít jedinec stejně pitelný, krásný, velký, jako je tady ten slovácký, a taky může mít 2,30 m. Náš los Carlos má 330 cm na délku. V reálném přírodě? Ta délka odpovídá, ano. To si myslím, že je v pořádku. Šikulky. Tak, rozpětí paroží. Los Carlos má 194 cm, to ještě vyšší jak má. To je možná podle vás, ne? Vy tak máte. No tak ty trofejní, takzvané trofejní kousky můžou se pohybovat kolem 2 metrů. Čeněk Klimša, Dalibor Mandí a Michal Novický. Tito všichni se podíleli na letošní výrobě, na letošním porodu lose Carlose. Já jsem se celou dobu strašil, že se přeřeknu a že využiju, že vlastně v Uherském Hradišti je jedna z větších firm, která se jmenuje Los Carlos a že ho takto uvedu. Ale zase na druhou stranu, kdybych to řekl, tak bychom měli sponzora a partnera, nebo patrona tohoto lose Carlose. Vy jste všichni zvědaví. Tak pojďme na to, počítáme. 3, pořádně, 2, 1, 2! Je to tady! Something.
máme tady 251. zvířátko, unikátní, délka 330 cm, rozpětí paruží 194 a odpracovaný hodin 573 v počtu těchto pánů, v počtu těchto šesti pánů, kteří na tom mají svůj největší podíl. Poprosíme naše asistentky a poprosíme vás, abyste se ujali lahví, odstřelte to. To jdeme nejdřív do skleníček. A teď to v kurýru bude rozmazané. Počkej, ty dvě šáňa jsou v té statistice? Ne, ty už jsou navíc, takže plus dvě. Je to tak, že v přírodě jsem se dočetl, že los mění barvu podle ročních období. A my samozřejmě tady v Resdu budeme také ještě měnit barvu našeho losa Carlose, lose Carlose, ale to bude zpracováno ještě postupně. Vy víte, že vlastně všechna zvířátka získávají, nevím, jestli se tomu správně říká, patina. Může se tak říct, nicméně jsme se rozhodli, že losa zafixujeme v této podobě, to znamená, že ho nenecháme dojít do přírodní barvy, protože všechny zvířátka nám postupně zreznou, oni potom jsou také hodně stejné. Takže tady tohle, ještě proto ho nestříkáme šampaňským, protože pak by nám zreznou, ale tenhle zůstane tak, jak je a zafixujeme ho bezbarvým lakem a pak půjde hned do expozice, takže do týdne už bude venku v zahradě. No, tak dámy a pánové, pojďme oficiálně pokřtít nový přírůstek Kovozo v Reds Group, Lose Carlose. Tak na zdraví a na zdraví vám a na skvělé nápady. Tak já vás taky všechny samozřejmě zdravím, jinak jsem samozřejmě nesmírně plachý, tak jako los. Nicméně chtěl jsem to jenom malinko doplnit tím, že těch 580 hodin bylo víceméně hodiny všechno nad rámec běžné pracovní doby a v osobním volnu. To znamená, že třeba těch 580 hodin jsme mohli strávit jízdou na kole, což když bych vzal na hrubo, krát 20 km za hodinu je nějakých 1200 km ujetých, to znamená, že bychom přijeli klidně celou Československou republiku a ještě by kousek zbyl. Děkujeme našim rodinám, manželkám, dětem a blízkým. Díky, to je pro vás. A my děkujeme za vás zase. Děkujeme za tvůrce Kovozo. A také děkujeme řediteli zoologické zahrady Hodonín Martinu Krugovi, že se stal oficiálním kmotrem našeho Lose Carlose.